Tak Vítku, čeká nás zápas v Chomutově, který je velice důležitý, potřebujeme za každou cenu vyhrát. Jaká byla příprava na něj? No, tak určitě dobrá příprava byla, to, co jsme si chtěli vyzkoušet, jsme si vyzkoušeli, co budeme potřebovat, tak doufám, že to tam využijeme a musíme určitě vyhrát za 3 body. Já si všiml, že o tom, co jsi se vrátil zpátky na Kladno, se ukazuje, že máš velice dobrou kondici, je to tím, jak ti dávali vrstku do těla? No tak tam jsem dostal hodně do těla, takže to určitě jsem si přivez sem do Čech a já jsem hrozně rád, že to můžu třeba uplatnit tady v nakladně a doufám, že to takhle vydrží a budu šlapat dál. Jsi se adaptoval po té době, co jsi vlastně tady si nějakou dobu trénoval, teď jsi vlastně párkrát naskočil, ale přece není to tak dlouhá doba? No už jsem si zvyk hodně i s klukama teďko prostě už jenom navázat na to, aby jsme vyhrávali. A přichystal jsi z Chomutova první gol? No, na ten čeká asi každý, nebo každý by chtěl dát gól, ale říkám hlavně, vyhrám jako mužstvo za 3 body a když to tam padne, tak jenom dobře.